Opravdové zločiny. Ahoj. Ahoj. Všem zločinožroutům vinčujeme krásný a ničím nerušený den a poslech. Po případě, a jak se řekne, když neposloucháš a zíráš? Pozer. Hezký pokoukáníčko. Jo, takhle. Nebo já nevím, to se ptám, já to nevím. To je hezké pokoukáníčko všem, vy co koukáte na YouTube. Prosím vás, minule jste řešili, když jsi měla tenkrát suchýr, ty jak jste řešili, jsem piercing vertu, když než začnete řešit, ty si nemám botox, nemám. Mám jenom na ty clear ty. Jo? Z toho botoxu. Jo, mám tak totiž zpušovaný botox, jo. Ono to bylo na spolupráci, takže ne, prosím vás, ve vší vážnosti, nemám botox, když byste chtěl být někdo nejpavej, ne. Je to nepříjemné a pálí to. Pane doktore, a teď, pálí jestli to zaprul někdo třeba teď, prosím vás, tak zase nemluvíme třeba o vlku. Jo, nebo nějaký jiný problémy. Pojďme. Ty tak. Máš něco aktuálního? Mám aktuální věc, protože my jsme tady, já nevím, jestli v minulým, možná před minulým díle řešili, že vždycky, když jdu někam s kufrem, asi už všichni mají zažitou tu historku, jak se mi ztratil kufr v Amsterdamu a bylo to nepříjemné. Já jsem pak trávila čas v hosteskovských hadrech, což byly to krásné hadry, to jo, ale vaše oblečení. Nicméně, já od té doby, dostala jsem totiž k Vánocům před 2 lety AirTag, to je ta placička, kterou si dáte do kufru nebo na klíče si to můžete dát, když je ztrácíte, propojíte s telefonem a pak to jako dohledáte. Bavili jsme se o tom, že to je strašně jako super věc a že můžete sledovat svého kluka a tak. Mě psala nějaká slečna na Instagramu dokonce, že jí to její přítel dal do auta, že sice teda, to jsem trošku jako zaváhala, jestli je to tak super, že sice ví, kudy a kam jezdí, ale že když někdo ukradne auto, jde na ní kluk dobře. A že když jí ukradnou auto, tak ho jako najdou. Ale když jste o tom jako domluvení, přesvědčení, všechno v pořádku. Já tady mám aktuální článek. Pokud byste si chtěli najít úplný detaily, tak vyžel je na iDnesu v češtině, takže si nemusíte nic překládat, ale je z Ameriky. Jsi hrozně rozjetá taková. Já jsem se na vás dneska hrozně těšila prostě a hrozně se těším, až vám řeknu tenhle ten příběh. Takhle, on jako zase tak usměvený není, ale můžeme se říct na nějakým takhle, on úplně takový super jako není, ale já vám to teď jdu říct, jo? Takže. Já bych ten příběh nazvala, když někdo dement, tak je někdo dement, jo? Ale už se taky stalo, že v nějakým díle se někdo ptal, jestli jsem si něco vzala, ne. Přátelé, já se bojím. Já jsem se vždycky, a to je takový ponaučení pro všechny, já jsem nikdy nezkoušela žádný drogy. Já se o sebe bojím, jo? Já, ano, napodobně. Není to tak, že bych jako myslím si, že seženete cokoliv v dnešní době kdekoliv, ale děti, neberte ty drogy, já jsem je taky nebrala, já jsem starý hypochondr, já prostě mám dost problémů bez toho, abych brala drogy, já si ty problémy umím vyrobit sama v podstatě a moje noční můra byla, že já když si vezmu někde nějaký drogy, tak si za 3 dny najdou nahatou v písku, myslím jako ve městě písek, jo, že z Prahy se dostanu, nebo třeba v Budapešti, jo, nikdy nevíte, takže já jsem se drogám vždycky vyhybala, takže prosím vás, ne, nikoliv, jsem čistá jako lilie. A tak. Takhle, pane, už teda nejsem, na to už jsem stará, jo, ale aby jsme to měli doplněný. Tak, mám pro vás příběh o AirTagu, který se odehrál ve Spojených státech, konkrétně v Indianě. Jistá 26-letá Gaylin si pořídila AirTag a protože pojala podezření, že by jí mohl být její partner nevěrný, tak mu ho nenápadně dala asi do kapsičky nebo třeba nosila nějakou elegantní pánskou kabelku. Tu máš AirTag. Tu máš AirTag, prostě. Propojila ho se svým telefonem a rozhodla se, že bude sledovat, kam pak její partner asi jezdí po večerech. A jednoho krásného večera zjistila, že její přítel André je v baru. Tak sedla do auta a jela se podívat do toho baru. A co čert nechtěl, André tam nebyl s kámošema. Je, jsem se na to zhosla. No, André tam byl s nějakou ženou. Nevím, jestli se prostě ticmali, nebo se drželi za ruce, nebo něco. Jako do této chvíle si můžeme říkat, tak třeba to byla pracovní schůzka. Jako může se stát. Gaylin se rozhodla být ženou činu. Já teda nevím, jak byste reagovali vy. Samozřejmě my ženský jsme jako hysterky par excellence. To máme silá do kapsy, že nejsme. Jo? Já nachytat svýho kluka s ženskou taky zmlátím oba. Začnu teda asi jím. Protože a pak si vezmu na paškál tu holku. Může asi trošku víc. Ne, ale říká ty holce, vím, kde bydíš. Víš, jako trošku takový to, ty počkej. A jenom se jich podívat jako do očí. Víš, říct, vím, kde bydíš. Tvůj čas ještě přijde. Štětko. No, takže ona to teda pojala po svým. Vtrhla do toho baru.
že teda stropí scénu. Jako dobrý by bylo být jako královna ledu a říct, takhle mu třeba položit klíče od bytu a říct, tak se měj. To by bylo. A odejít. To by jako, bylo víc jak kvapka. Vejít úplně jako calm a říct, tak tady máš klíče, těšilo mě, štět si říct, schoř v pekle. A jemu bych flusla do ksicht. A karma si tě najde. A ještě bych řekla, že mám malý opěň, bych zařvala přes celý ten. Jo, užij si to malý péro. Jo. Není o co stát. Není o co stát. No nic, tak to by byla ta lepší verze našeho příběhu, která by skončila tím, že Frederika na to přišla díky AirTagu. Ale nikoliv, nikoliv. Ona teda se vrhla na tu holku a začala jí mydlit v tom baru. Bohužel na stole stála prázdná láhev od vína, což jako napovídá, že to asi nebyla pracovní schůzka. A ona čepla tu láhev a začala teda se po té holce vohánět. Majitel baru byl přítomný ve své provozovně, takže vykázal ven, že nechtěla, aby mu holky rozsekaly půlku baru, i když věřím tomu, že spousta lidí by to chtěla jako natočit. A oni teda šli ven a tam ta bitka jako pokračovala. Takže Gillian prostě mydlila holku a pak sedla do auta a přejela svýho přítele. A samozřejmě mohlo by se stát, že on běhne před to auto a vy si řeknete, tak ho jako přejela omylem. Ne, přátelé, ne, ona ho srazila a pak ho přijala ještě dvakrát. Takové vše to není směšný, ale mě se prostě odehrává v hlavě ten příběh, že sednete do auta a předete toho frajera ještě dvakrát. To, jako, to už podle mě jako, už se vám, jako pod ten afekt se to možná ještě schová, jo, ale ne moc. No nicméně, vylezla z toho auta, frajera nechala ležet, tady ta... Vzala nohy na ramena. Cácora vzala nohy na ramena, jsme chtěla říct četka, vzala nohy na ramena a ta Gillian po svých pěti začala pronásledovat. No, prostě ten příběh je nevěřitelný. A začala jí pronásledovat. Mezitím už někdo zavolal Poldy, takže ty jako čapli, takže ty holce už nestihla jako ublížit. No každopádně smutný teda na tom je, že když se vrhli k tomu Andrému, k tomu příteli, tak ten byl na místě mrtvej. Takže ona ho prostě zabila jako tím autem, což prostě jako když takhle. Furt se bavíme jenom o tom, jako jenom, jako nevěra je zlo, já tomu rozumím, ale bavíme se jako o lidském životě a nejde to vzít zpátky, jakože my se tomu, jako kdyby ho srazila a Fred měl zlomený nohy, tak no. Dobře, tak je to jako bžunda. A nebo ale... víš co, kdyby to bylo, že by ho nějak nešťastně třeba majzla po hlavě tou no. Lahví od vína a bohužel by třeba spadl nějak, tak jako můžeme se bavit, jakože to byla fakt nešťastná ta, že ho majzla, ale jako přijet týpka třikrát nebo dvakrát. No takhle, jako reálně si to představuju tak, že ona ho srazila, zacouvala a přijela ho ještě jednou. Tak si to jako představuju já. Takže Fred musel být prostě jak palačinka. No, samozřejmě ona skončila ve vazbě a ponese za to nějaké jako následky, takže prosím vás, kdyby se vám tohleto nelíbí, že stalo a Fred vám zahybal, ta karma mu to vrátí. Věřte nám, už toho máme taky za sebou pár a tam je blbý, že my nemůžeme se svěřovat s tím osobníma věcma, protože pak nám píšou ty lidi, kterých se to týká a ptají se na ty detaily, takže nebudu nikoho jmenovat, ale věřte nám, ta karma jim to vrátí těm chlapcům, jo? Ale, protože jsme v Americe, kde se dá zažalovat úplně všechno, tak společnost Apple, která vyrábí ten AirTag, zareagovala velice rychle a má teď funkci novou, takovou, že dám to na příkladu, jo? Já ti dám do kapsy AirTag. Vy ten AirTag, když ho máte, totiž jako spárujete se svým telefonem. Logicky, abyste ho mohli přes ten telefon pak dohledat jako další zařízení, jako máte spárovaný třeba tablet nebo počítač nebo něco takového. A vy, když jste v blízkosti AirTagu, který nemáte spárovaný s vaším telefonem, nějakou dobu, tak vám přijde na váš telefon notifikace, haló, asi vás někdo jako sleduje, no nenapíše vám to, že vás někdo sleduje, ale že jste v blízkosti něčího AirTagu. Wow. Ona prý teda není úplně ještě 100% spolehlivá, ale předpokládejme, že to jako vychytají. Dobrý je, když třeba to šoupnete teda partnerovi a ten nemá jabko jako telefon, tak tam si myslím, že mu jako notifikace nepřijde. Ale jako je fakt, že ten AirTag samozřejmě, když to řeknu slovy klasika, je dobrý sluha, ale špatný pán. Jako jasný, jo, můžete to využít pro dobro věci, typu, aby vám nestratili kufr, nebo dejme tomu neukradli auto. Ale já třeba, kdybych měla teď dítě, tak to je těma AirTagama ověšený a podle mě ho má implantovaný i pod kůží, aby prostě moje dítě bylo v pořádku, ale
Ale samozřejmě, když to takhle zneužíváte, tak je to jako špatný a samozřejmě omezujete něčí svobodu, takže ona jako, i kdyby tomu klukovi nic neudělala, on to zjistila, asi to bude i žalovatelný, protože už omezujete prostě osobní svobodu někoho dalšího tady tím. Takže opatrně, my jsme si to tady dělali minulé srandu, předpokládám, že spoustu z vás to jako nadchlo, že to je for, ale byla bych jako opatrná a když už by teda na to přišlo, protože většinou, když už máte jako ten pocit, že se něco děje, tak se většinou něco děje, bohužel, protože ta intuice jako nelže. A my ženský, nevím, jak to máte vy chlapy, ale my ženský prostě to jako vycejtíme. Takže radši mu spalte věci, nebo ho, mu je vyhoďte, nebo udělejte něco jiného, ale a nepřijíždějte ho tím autem. Měla jsem kamarádku, co propíchla pneumatiky toho auta, to mi taky nepřijde úplně jako dobrý, no to auto to jako nemůže, no, ale... Přejmě třeba, co jsem já, tak... Ale já jsem asi nic nevyvedla. Já jsem vždycky byla rozumná, zanadávala jsem se doma a šla jsem si po svých. No... Pak jsem dělala nějaký okultní záležitosti, ale tak o těch se nebudeme bavit. Jako ve finále, jako každý se s tím srovnává, jinak je to hnus, my to jako nechceme zlehčovat a nechceme vám říct, že to jako přijdete, ale prosím vás, hlavně se nevražděte, to je jako jediný. No. Ne, jak řekla Lucka, jemu se to vrátí, nebo jí, vy chlapi, taky můžete mít nějakou partnerku, která není úplně ideální partnerka, máte to s ní těžký a rozchod bude třeba těžký. Úplně v klidu, ono se to fakt vrátí. Věřte nám. Fakt, věřte jo. Nám. A taky chlamídie jsou taky pádný argument, podle mě. To vidí od nějaký šlápoté, víte. No nic. Tak to jenom jako, že s těma RTGama teda opatrně už evidentně s tím mají lidé zkušenosti i špatné, tak aby vás to nedoběhlo. Tak a teď jdeme teda na příběh. Je to příběh o rodině Steinerových z Kalifornie a ten příběh jako postupně graduje takým způsobem, že já, když jsem jako zpracovávala, tak jsem si říkala, what is happening? Jakože, co se to tady děje, protože prostě pokud máte dneska jako špatný den nebo nějaký špatný období a říkáte si, pane Bože, co jsem já komu provedla, že se mi tohle to jako děje, každý občas máme takovýhle období. Já dneska ráno, když jsem se zbudila na takovou pusu, jsem si říkala, proč zase já, proč prostě. Víš, se nemůžu třeba probudit s menším zadkem, většíma prsama, ale ne, oteklej Martama nějakou jako zázračnou věcí, ne. Tak prosím vás, tato rodina vás probere z diskotéky, jo? Začneme příběhem Stevena Gregoryho Steinera, který se narodil 18. dubna 1965 v Mercedu v Kalifornii. Jeho rodina byla milující, jeho rodiče byli milující, ničím se nelišili od klasické americké rodiny té doby, prostě všichni fungovali, měli se rádi, Steven byl prostřední dítě z pěti dětí, měl tři sestry a jednoho bratra. Ten brácha byl starší než on a paradoxně i ten bratr pak zasáhne do života té rodiny za mě dost nečekaným způsobem, ale dostaneme se k tomu. Steven byl teda kluk, který vyrůstal normálně, byl veselý, měl spoustu kamarádů a měl celý život před sebou, než ho v 7 letech unesli po cestě ze školy domů. Proběhlo to tak 4. prosinec 1972, on šel ze školy domů a vedle něj a po té cestě zastavilo auto. Z auta vystoupil jeden chlapík, seděli tam teda původně dva, ten jeden řídil a ten, co seděl na sedadle spolujezdce, vystoupil a říká mu, že vybírá jako příspěvky na nějakou církevní organizaci, jestli by jeho rodiče nechtěli jako přispět. A on, no hele, asi jako, že jo, a on, tak můžeme teda zajet k vám domů a domluvit se rovnou s mamkou, a on jako tím, že mu bylo 7, možná se jich i bál, tak do toho auta nastoupil. K tomu bychom jenom chtěli říct, prosím, kdyby se vám něco takového dělo. Kdyby si měli začít křičet na celý kolo a utíkat, tak radši utíkat a křičet na celý kolo zbytečně, než nasednout někomu do auta a pak skončit v našem podcastu. Prosím vás, buďte na sebe opatrný a nikdy k nikomu nesedejte do auta. I kdyby vypadal jako Brad Pitt, tak k němu nesedejte. Neva, Eva. Sedl teda k ním do auta a teprve, když minuli odbočku k domu, kde teda bydlel s tou rodinou, tak říká, hele, my bydlíme tady, kam jako jedeme, a chlapi řekli, hele, v pohodě, pojďme k nám, dáme si limču a zavoláme k vám domů, jestli někdo je doma, a pak k vám zajedem. Takže přijeli do nějakého domu, dali si nějakou limču a teď ten chlapík, který, jak se ukázalo, se jmenuje Kenneth Parnell, tak ten zavolal k němu domů, respektive přestíral tam telefonát a řekl, hele, vaši říkali, že tady můžeš přespat, což samozřejmě nám dospělým přijde jakože, cože? Jakože halo, ale jemu to v těch 7 letech prostě, byl to dospělý člověk a on neměl důvod mu nevěřit. Bylo prostě dítě a byl důvěřivý.
Takhle plynulo pár dní a Steven říká, hele, tak já už bych měl jít jako domů, no a jednoho krásného dne ten Parnell, ten Kenneth chodil normálně z toho baráku pryč, on tam trávil čas ten Steven s tím druhým, který s ním měl v tom autě, což byl Erwin Edward Murphy a jednoho krásného dne přišel ten Parnell domů a říká, hele, tak já jsem byl u soudu a vyřešili jsme jako opatrovnictví o tebe, tvoje rodina tě jako nechce, protože je vás jako hodně a rodiče vás jako neuživějí, takže jsme se dohodli, že teď budeš jako můj syn. Což je trošku jako psycho, trošku větší šok a ten syn řekl, aha, takže oni už jako nemají rádi a teď ho v tom jako drželi v podstatě vědomě jako ti dva, že jako no, tak prostě už tě nechtějí. A trvalo to 13 dní, jenom 13 dní, než teda Stevena začal Kenneth Parnell sexuálně obtěžovat. A největším paradoxem celého toho unusu bylo to, že ten Parnell v té době žil v domě, kde, nebo který byl pěší, jako vzdáleností, fakt jako kousek od domu, kde bydlel Stevenův dědeček. Ten Steven se nikdy nepokusil o nějaký útěk. On prostě věřil tomu, že ho ty rodiče nechtějí, že už jako nemá tu rodinu a bude muset žít s těma lidma. Aby mohli nějak fungovat, tak mu ten Parnell dal nový jméno, začal mu říkat Dennis Gregory Parnell, nechal mu datum narození a normálně ho přihlásil do školy. Oni se teda přestěhovali do jiného města a v podstatě vždycky, když ten Steven se našel nějaký kamarády a už začínalo být jako, začínala se utahovat ta smyčka informační, kdy už to vypadalo, že by to mohlo jako prasknout, tak se stěhovali dál. Ale hrozně zvláštní, na rozdíl od jiných únosů bylo to, že ten Simon opravdu normálně chodil do školy, měl kamarády, chodil na kroužky, jako fungoval a nikdy se nepokusil o ten útěk, protože prostě věřil tomu, že ho ta rodina nechce, že ho ty rodiče nemají rádi a že prostě tohle je jeho nová rodina a v ní on teď jako žije. Na Disney Plus je dokument o celém tomhle příběhu, já se k němu pak ještě vrátím, ale právě těm dokumentaristům se podařilo najít jeho spolužáky a dokonce jeho první holku. A ona tam jako vypráví, že právě jediný, co bylo jako zvláštní, takže třeba když se scházeli, že půjdou jako ven, tak nikdy ho nevyzvedávali doma, že ona ně čekla před tím barákem. Ale ona sama tam jako říká, hele, v té době, když jako dospíváte, tak spousta lidí má divný rodiče a nikdo se nad tím jako nepozastaví. Naopak ještě mu někteří spolužáci jako záviděli, že on mohl doma jako pít alkohol i kouřit v tom teenagerovském věku, že mu jako povoloval jeho v uvozovkách táta teda docela dost. A je zvláštní, když pak jako dojde k té konfrontaci s těma informacemi, že byl jako unesený, tak těm spolužákům samozřejmě to hrozně líto, protože mu nikdo jako nepomohl, ale oni to jako nevěděli, on o tom nikdy nemluvil. Jednou jedinkrát snad došlo na nějaký rozhovor o tom, že jako kde má mámu a že si teda umřela a ten Steven, že jim jako říká, hele, já jí jako máma, ona mě nechce. To je hrozný. A ta jeho holka, že mu právě říká, hele, ale to není možný, tak jí pojďme jako zavolat a on říká, jakože, a teď si říkáte, tak to by byl ten moment, který by naprosto změnil celý ten běh těch událostí a mohlo to mít jako happy end v tu chvíli, jakože by se zavolalo prostě tě domů, on by zjistil, že to tak jako není, že byl jako unesený a že ty rodiče ho hledají a že na něj někde čekají a tak, ale nestalo se, on prostě zavolat nechtěl. Tyhle ty informace se ale donesly tomu Parnellovi, takže se museli zase odstěhovat, takže tuhle tu partičku jako opustil. Chudák, on neměl ani takový za zázemí těch přátel, ne, že ne, on chudáček. Ne. A jedinou radost mu údajně teda doma dělal jeho pes, který ho mu daroval ten Parnell a je taky jako paradoxní, že mu ho darovala tomu Parnellovi ho darovala jeho matka, aniž by jako věděla, že ono hrá nějakému chlapci, který ho jako unes. Že prostě samozřejmě nevěděla, že se takovýhle věci jako dějou. Nějakou dobu, když bylo Stevenovi 9, to znamená 2 roky po tom únosu, s nima v domácnosti žila jistá Barbara Matias. A já bych třeba čekala, nebo většina lidí by čekala, jako tak je to ženská, tak pro boha, když zjistíte, že chlap jako unese dítě, i když je cizí, když děti nemáte, tak mu přece pomůžete, ne? Halo, tak je to nějaká jako lidská, já nevím, mateřský put. Jakože u chlapa by to mělo přijít taky, ale u té ženský bych to čekala jako na první dobrou. Nicméně i ona se měla podílet na zneužívání toho Stevena, když mu bylo těch 9 let. Celou tu dobu si Steven nechával to trápení pro sebe a fakt se nikdy jako nepokusil o žádný útěk, nevěděl kam jít, ani komu by mohl zavolat, tak se pořád jako stěhovali. A ta Barbara se dokonce měla jednou pokusit uníst kamaráda toho Stevena, protože Steven chodil do nějakého jako klubu, něco jako je třeba scout dneska nebo něco podobného a ona se pokoušela vlákat jeho kamaráda z toho klubu do auta, on teda nenastoupil a tím si evidentně jako zachránil život, že prostě nenastoupil do toho auta.
ten Parnell potom chtěl, aby mu pomáhal ten Steven, že unesl nějakého jeho kamaráda a furt se jim to jako nějak nedařilo a ten Parnell pak až zpětně jako zjistil, že ten Steven to jako nechce, že jo, tak logicky, takže se jako nesnažil a spíš to jako sabotoval a snažil se spíš těm kamarádům vždycky jako pomoct, aby se to jako nestalo. Až teda 14. února 1980 Parnell najednou přišel domů a říká Stevenovi, tady máš novýho bratra. Přivedl 5letýho Timmyho Whitea, který žil v Ukája, když zmizel a byl hrozně drobounkej a takovej jako tichej, teď byl vyděšený, že jo, protože ho přivedli prostě do toho baráku, teď on jako přilnul během první chvíle, protože tam hledá tyto spojence k tomu Stevenovi a ten Steven jakože vycítil, že má asi úzkosti, tak jako taky bychom měli úzkosti, no, kdyby nás jako unesli, bylo nám 5. A je zvláštní, že zrovna tenhle moment, ne to, že chcete zachránit sebe sami, nebo chcete utíct, nebo pořád ho tam jako zneužívali. Nebavíme se o tom, že žil jako s cizí rodinou, ale zneužívali ho tam. A právě ten příchod toho Timmyho dokázal v tom Stevenovi jako probudit nějakou jako sílu vnitřní, kdy řekl, já nechci, aby ten kluk procházel tím, čím se tady celý roky procházím já. A v noci, když byl Parnell na noční službě, on pracoval někde u nějaké bezpečnostní agentury v té době, tak pěšky s tím chlapečkem vyrazili jako domů. Teď bohužel toho chlapečka jako nesli autem, teď mu bylo 5, tak on že netrefí domů. Takže došli do Ukája, tam našli policejní stanici. A teď jako ta vize, že jste na té policejní stanici, sedíte tam, policajt na noční, oprus, nevím, hrajete třeba solitér na počítači, když nevím, jestli v té době je to už asi jo. Solitér nebo prostě si čtete dívčí román. A najednou ve dveřích prostě 5letý kluk, který ho vyhledáte, který je pohřešovaný. Tak si říkáte, co to je? Zázrak. A teď on říká, jo, jo, a já tady mám ještě kámoše. A ten Steven dovnitř jít jako nechtěl, protože on prostě byl pořád přesvědčený o tom, že ta rodina ho nechce. Nakonec přišel dovnitř a říká, já se jmenu Steven a teď asi mě možná taky někdo hledá a teď víte, že ten kluk je pohřešovaný 10 let. Takže úplně jackpot. Prostě vám přijdou 2 unesený kluci na policejní stanici. To bylo povýšení, to bylo povýšení. Ano. Takže se zavolalo Stevenovým rodičům. Ještě než teda, že ho odvezou, takže ho vyslechli. A proběhla jako velká tisková konference v tu chvíli, protože samozřejmě to bylo mediálně sledovaný. Unesený dítě je vždycky jakože zajímavý pro ty média. A na tu tiskovku přichází ten Steven, co z toho i záznamy na netu, najdete to. A má v náručí toho Timmyho malýho. A ty ten chlapeček jako říká, mi se ptá, jestli jako Steven kámoš, a on jo, je to kamarád, a má velký svaly. A je to strašně roztomilý a teď prostě tam všichni museli plakat, a ne, že ne. Dotvrdí, že ne, tak kecá. No a, takže proběhla ta tiskovka a teď ty Stevenovi rodiče na něj čekali teda doma, v tom Mercedu. A oni, protože nechtěli, aby se zapomnělo na ten jeho případ, měli jsme to tady třeba při zmizení Madeleine McCann, tak se snažili s těma médiama pořád jako komunikovat, aby se nezapomnělo na toho jejich syna, na ten případ, aby to nezapadlo úplně někam. Tak ty novináři se to rozvěděli samozřejmě, halo, takže Steven se po 10 letech vrací domů a oni ho tam přivezli, on v náručí nese toho psa, teď ho tam čeká ta rodina, tam prostě 100 novinářů, takže prostě blesky, shining, všechno. A teď je najednou vidíte, jakože ta rodina má hroznou radost, ale chápete, že ten kluk zmizel, když mu bylo 7 let. A najednou vám přijde 17-letý kluk. Nevím si, že tvoje dítě jde do školy a pak se vrátí ještě za 10 let. A už má skoro odmaturováno, že? A vy jste s ním jako nebyli. Takže teď samozřejmě to musí být i tlak na tu rodinu. A všichni jsou jako dojatý, to je jasný, ale ty novináři samozřejmě, to je prostě solo kapr, takže ty dny, jako Steven furt odpovídá nějaké otázky a dělá rozhovory a on teda se pak vrátí do té školy a ty novináři za ním hodili i do té školy, takže kámoši mu jako záviděli, že jako slavnej. A ty sourozenci logicky museli taky, protože samozřejmě najednou byli upozaděný a Steven se jako vrátil domů. Ta jeho maminka chtěla, aby jako začala chodit k nějakému terapeutovi, protože samozřejmě vás to nějak poznamená, ale ten táta prostě byl, nevím, jestli to byla jako hrdost, nebo že měl jako pocit, že je to jako chlap, takže se s ním musí jako poprat, takže to jako zamítnul. Což, jak se jako ukáže, ve finále byla asi docela chyba. Protože to poznamená, ta rodina najednou musí přijmout po 10 letech jako člena rodiny, který ho jako nezná, nepamatuje si ho tak, jak teď přišel a tak. A
2. března 1980 pak policie zatýká Parnela za únos obou chlapců. Ukázalo se, že Parnel teda nemá čistý trestní rejstřík, protože v roce 1951 byl obviněný ze sodomie. A když prohledali jeho dům při domovní prohlídce, tak našli fotky. A na fotkách byl Steven, byl tam jako nahatej a v různých pozicích a prostě se najednou ukázalo, že teda ho zneužívali. Přestože on celou dobu to neřekl. Neřekl to doma, neřekl to policii, prostě řekl, ale Parnel dobrý, nějak nějako, nic mi není, jsem v pořádku, pojďme dál. A najednou musel být konfrontovaný s tím, s čím evidentně konfrontovaný být nechtěl. Na to policii vypovídal a tak dál. Do těch novin se samozřejmě dostala ta informace, že teda proběhly tyhle ty věci. Takže on těm novinářům musel jako odpovídat na dost jako odporné otázky. Ty spolužáci místo toho, aby jako... Já nevím, kde se to v těch mladých lidech bere, jakože ho začali šikanovat a křičeli na něj, že je jako homosexuál a podobně. Takže on krom toho, že teda se s tím musíte nějak zžít, teď se jako nový rodině, o který jste si mysleli, že ji jako nemáte, teď jste žili v cizí rodině delší dobu než v té svojí. No toho vás jako zneužívali, teď to všichni vědějí, no prostě to jsou informace, které nechcete, aby někdo jako věděl, protože se za ně třeba stydíte, musíte se s nima prostě nějak jako srovnávat a muselo to pro něj být strašně náročný. Ten jeho táta se nějak jako nedokázal moc smířit s tím, že se mu nevrátilo to dítě, ale dospělý chlap a on k němu pořád přistupoval jako k dítěti a strašně se jako na to konto hárali. Teď on byl zvyklý, že může doma kouřit a pít alkohol. Teď jako doma najednou přijdete k těm rodičům, který vám to logicky nepovolejí, že jo. Takže se strašně často hárali a byly tam jako hrozný rozbroje. Parnel nakonec za únos obou chlapců stanul před soudem v roce 1981 a teď přijde strašně bizarní situace, kdy on teda první byl souzen za únos toho Timmyho. Dostal trest 7 let za mřížema. Pak byl teda souzený za únos a to týrání a obtěžování a znásilňování toho Stevena. A protože už měl uložený trest 7 let, tak nemohl dostat druhý stejný, takže dostal jenom jako třetinu toho, co by dostat normálně měl. Ve finále si odseděl těch let jenom 5, než byl propuštěný na svobodu. Podle dokumentu na tom Disney Plus jmenuje se Captive Audience. Asi ale na svobodě moc nepobyl, protože on se po nějaký době pokusil o další únos a neprošlo mu to. Skončil ve vězení znova a tam teda zemřel. Ale tenhle ten únos a vlastně ten soud a to všechno, co přišlo potom, přimělo ty zákonodárce k tomu, aby změnili ten soudní systém. Takže už od té doby je možný dostat několik po sobě jdoucích trestů. My jsme to tady měli už nesčetněkrát, že někdo dostal 3 doživotí za sebou, prostě protože musíte dostat trest za každý čin, který jste spáchali, i když to je jako bizarní, ale rozhodně to dává větší smysl, než říct, hele, už si dostal 7, tak po druhý 7 nedostaneš. Jako mohl sedět 14. Steven se teda snažil v té době nějak smířit s tou situací, s těma novinářema a tak dál, takže propad drogám, začal jako pít, začal být nezvladatelný, utíkal z domova. Nakonec ale teda to nedopadlo až úplně tak nejhůř. Oženil se v roce 1985, což je pozitivní samozřejmě. Pro mě je ten Steven hrozně statečný, protože i třeba to, že neřekl o tom zneužívání a tady těch věcech a šel prostě dál. A ježišmarja, kdo by nepropadl alkoholu, třeba já bych už byla jako mrtvá někde, kdybych jsem tohle zažila. Možná chtěla i tu rodinu jako ušetřit tomu, co se mu přijde mi hrozně statečnej a to, že se pak oženil a evidentně pak vedl jako hezký život, teda předpokládám, jakože nestala se z něho troska. Ne, narodili se jim 2 děti, byly krásná rodina, jako krásná, jako opravdu a všichni jako se shodli na tom, že Steven je jako super táta, i jako ta manželka, i ta jeho máma, takže babička těch dětí, no prostě všechno super. A velkou událost přinesl rok 1989, kdy Stevena oslovila produkce Lorimar Telepictures a nabídli mu, že by chtěli o jeho příběhu natočit minisérii, což teda jeho rodiče jako rezolutně zamítli, že už toho bylo jako dost. Protože ta matka pak jako celá litovala toho, že vlastně těm novinářům se takhle jako dali v šanc, protože pak to muselo být hrozný peklo. Ale ona pak jako vysvětlovala, že oni jako chtěli udržet ten jeho příběh jako naživu, takže už jim ten prst dali a tu celou ruku už jim nevytrhnete. A on teda v té době, ten Steven pracoval v pizzerii v Mercedu a dokonce pracoval i s různýma skupinama, jako který pomáhali lidem, kteří se stali obětí únosu, anebo naopak jako prevenci pro ty děti, aby se nestali obětí únosu.
No a nabídli mu tuhleto minisérii a on, že si chtěl koupit motorku, takže řekl, tak jo, a že jim u toho bude dělat ještě poradce, aby jako řekli, co se jako stalo a tak. On pak teda si trošku stěžoval, že ho tam vylíčili, jako, že byl hodně jako hrubej a drzej, když se jako vrátil domů, že tak to v reálu jako nebylo. Ale dokonce si v té minisérii zahrál, je to nemluvená role, a je tam scéna, kde on se vrací domů a právě z té policejní stanice, z té tiskovky, nese si toho psa a vedou ho dva policisti, jako v tom filmu, stvárňuje ho nějaký herec, jo, protože ho stvárňuje 17-letýho, jemu v té době už bylo 24 a hrál policej, tak který vede jako ne, jeho samotného, což je takový hrozně jako hezký. No a dokonce o tom měli zájem jako velký televize, takže koupili práva a udělali z toho celovečerní film, kdy spojili tu minisérii prostě do filmu. Ta minisérie se jmenovala I Know My First Name is Steven, což je prosím vás první věta, kterou on řekl na tiskové konferenci, jakože řekl, že ví, že se jmenuje jako Steven, ale není si jistý příjmením ani datem narození. Mm-hmm. A oni použili jako tu první větu z té tiskovky. A mělo to velký úspěch. Dokonce ta minisérie dostala 4 nominace na cenu Emmy. No, ale z té nominace už se bohužel teda Steven těšit nemohl, protože 16. září 1989 se vracel na motorce, kterou předpokládejme si pořídil za ten honorář. A nedal mu přednost řidič na křižovatce. Od té nehody ujel. Takže to ještě nebyla jeho chyba. Ne. Já jsem našla nějaký zdroje, že prej ho pak jako svědci toho řidiče dokázali jako nějak, že auto identifikovali a tak, ale jako nepíšou to všichni, takže nevím, jestli to je úplně pravda. A on teda podlehl zraněním hlavy. A teď, co ještě nechcete, tak kolem toho místa té nehody, ale jeho sestra, ona nevěděla, že to je Tara Steven. No dobře, ale jdete okolo toho a pak se vám to jako spojí. Takže vlastně víte, že jste viděli toho bráchu, který je tam prostě rozsekaný na té silnici. Když si říkáte, pane bože, co vás ještě jako čeká v té rodině? Bylo mu teda 24 let. Ty jsi to tak říkala, tak jako hezky rozjetě, jakože scénář, no. Minisérie, film, motorka, děti, žena, volička. No a ty děti byly malý, že jo? A teď jsem, že ta rodina o něj přišla jako po druhý, to je že strašný, jo? To je strašný. A teď už teda jako definitivně. No ale, teď právě přichází ten bizár. To je prostě, že si říkáte, že ta rodina snad musí být prokletá, protože tím to neskončilo. Přesuneme se do roku 1999, kdy se v médiích objevila zpráva, že se v Josemitech, jako je Josemitský jako národní park, tak se tam ztratila trojice žen. Matka s dcerou a jejich kamarádka. 42-letá Carol Sund, 15-letá její dcera Julie a Juliana 16-letá kamarádka Silvina Peloson, byla nějaká Mexičanka nebo jako Španělka, prostě pro toto jméno. Policie začala teda hledat a našli potom po pár dnech ohořelý auto, který si ty ženský půjčili. To byl Sand Pontiac. V tom kufru toho auta objevily ohořelý ostatky Carol a Silviny. Chyběla tam ta Julie, ta dcera. Ty ženy musely být teda identifikovány až na základě zubních záznamů. Ale nemáme tělo Julie. Pár dní na to dorazí na policejní stanici poštou mapa, nakreslená ručně, kde bylo označené místo a na ním byla poznámka, s touhle jsme se pobavili. Takže ta policie jela na to místo podle té mapy a tam objevilo tělo Julie, která měla podříznuté hrdlo. Policie teda začala pátrat, jakože hledáte, co by se jako mohlo stát. Ženský byly ubytovaný v hotelu Cedar Lodge, takže oni vyslechli všechny hosty i zaměstnance a mezi vyslíchanýma byl i jistý Kerry Steiner, což byl bratr Stevena. On v té době pracoval v hotelu jako údržbář, nebyl ale zařazený mezi podezřelí, protože neměl žádnou kriminální minulost a u toho výslechu, že se choval jako normálně, takže prostě policie pátrala dál. Ale 22. června 1999 byla nalezena další mrtvá žena, Ruth Armstrong, a ta byla nalezena s useknutou hlavou. Našli ji v chatce, ale policie tentokrát měla očitý svědky, kteří potvrdili, že před tou rutinou chatkou viděli auto modrýho skauta z roku 1972. A tohle auto vlastnil kdo? Náš Kerry. Policie teda začala cítit, že je na stopě, takže ho našli, zatkli, převedli ho k výslechu a on se nebránil. On prostě přiznal, že tu Ruth prostě dekapituloval a dokonce, a z toho ta policie byla nejvíc v šoku, přiznal i ty tři zabitý holky předtím, protože ta policie pak jako vlastně přiznala, že by bylo velice těžký ho s tou trojnásobnou vraždou jako spojit, že tam neměli úplně žádný důkazy a on jim to prostě řekl. Takže se všichni začali samozřejmě ptát, jak moc zasáhla
příběh toho Stevena do života toho Kerryho, protože samozřejmě on v tu chvíli byl starší brácha, ale byl na vedlejší koleji. Teď samozřejmě ta rodina se mu věnovala víc a teď nás jako logicky napadne ten moment, kdy ta máma chtěla, aby ta rodina chodila k tomu terapeutovi. Třeba by tam ten Kerry nechodil, třeba by to nezměnilo vůbec nic, jo. Třeba jo, třeba by z něj něco vypadlo, co by jako zastavilo to počínání. On jim teda řekl, že ten příběh toho Stevena v tom neměl žádnou roli, že o tom, že zabije nějakou ženu, sněl od 7 let, jo. Takže možná aspoň nemusí mít ta máma výčitky. No ale stejně, co to je za prokletí? Jakože se vám teda ztratí syn, pak ho najdou, pak se zabije na motorce, nechá po sobě ženu a dvě děti, což je taky strašný. A pak zjistíte, že váš syn je prostě vrah a zabije 4 ženský. Jen tak jako lážo, plážo, prostě nazdar. U soudu teda Steiner litoval těch svých činů, dokonce se rozplakal. V případě vraždy Ruth dokázal porotu obměkčit, dokonce i její matka řekla, že jako mu to věří, že toho jako lituje. A vyhnul se teda trestu smrti, odešel s tím, že má doživotí bez možnosti podmínečného propuštění. Ale za to trojnásobnou vraždu v Josemitech už tak jako hodná ta porota nebyla, i když teda je fakt, že ti jeho právníci se docela pošťovrali v historii té rodiny a zjistili, že tam mají strašný jako věci, že tam mají třeba psychické poruchy, obsedantně kompulzivní poruchu, měli tam nějaký prostě znásilnění, dětský porno, jakože zneužívání, že ta rodina v té historii, jako ta širší rodina, jako toho má docela dost naloženo. A snažili se tím obměkčit tu porotu, že on vlastně za to nemůže, že byl třeba nepříčetnej. Psycholog teda potvrdil, že má obsedantně kompulzivní poruchu, to má spousta z nás, ale OCD má spousta z nás. Taky mírný autismus a parafilii. Každopádně, tak či tak, porota si řekla, ne, na to vám neskočíme. 27. srpna 2002 byl shledán příčetným a usvědčen ze 3 vražd prvního stupně za zvláštních okolností a jednoho únosu. A pozor, od května 2022 čeká v celé smrti v San Quentin. Ale já jsem si našla, že oni tam mají trošku problém v té Kalifornii, že tam došlo k nějakým procesním chybám. A teď právě jsme tady těch pár případů měli, že na základě DNA a různých nových svědků se ukazuje, že v těch celách smrti sedí spousta lidí, která tam sedět jako nemá. Mm-hmm. Takže oni nechtějí úplně jako pouštět teď ten trest smrti, jo. Takže je to jako pozastavený a je docela dost dobře možný, že on tam bude sedět a pak se to zruší a skončí na doživotí, že jako tomu trestu smrti v úzovkách unikne. Ta minisérie, o které jsem mluvila, vznikla na základě rukopisu Mikea E. Colse, který zkoumal celý ten příběh a dělal rozhovor se Stevenem i ve vězení s tím panelem. A po premiéře té minisérie pak ten E. Colse vydal knihu v roce 1991, nazvali I Know My First Name is Steven, no a on byl tak aktuální a tak cítil ten biznis, že v roce 99, když se prosákly ty vraždy, tak se rozhodl vydat aktualizovanou verzi té knihy o kapitolu o Kerrym. Mm-hmm. Ta rodina se teda strašně bránila a chtěli to táhnout i jako soudní cestou, že jim to jako zakážou, ale nakonec ta kniha aktualizovaná opravdu vyšla. Mm-hmm. Tak. A víme o tom, důležitý je, jo, že příběh Kerryho tady zpracovávala Barča. My jsme se bavili o tom, že to bylo v nějaký, nebylo to úplně zase tak rozsáhlý, nebo bylo? Právě, že to bylo. Já jsem to měla, ale já jsem tam zmiňovala takhle, my jsme se to teďka jako kdyby prohodili. Já jsem tam totiž zmiňovala toho jeho bráchu, jsem zmiňovala a pak jsem měla Kerryho život a Kerryho všechno. A ty si to měla opačně, když, že... Když byste to chtěli kompletně, máme ho. Prosím vás, když byste náhodou někde hledali nějaký náš příběh, to jsme vám zapomněli říct, když půjdete na web opravdovézločiny.cz, tak tam je sekce příběhy, anebo si můžete dát jako abecedu zločinu a tam máme abecedně seřazený, takže když hledáte Fritzla právě Kerryho, nebo Fritzla, no, nebo hledáte třeba Blanche Monnier, tak tam jsou všichni napsaný podle abecedy a vám to vyplivne i ten díl a můžete se rovnou pustit. Tak. Takhle šikovnýho ajťáka máme. Takže jenom, že jako o tom víme, abyste se nemysleli, že se něco jako zkracovávalo podruhý. A když byste toho Kerryho chtěli právě dopodrobna, proto to říkám, tak se ho můžete najít přes ten web a můžete si jakoby ten díl pustit zpětně, abyste se to doplnili. Ale my jsme si jako říkali, že by se to mělo jako... No. Tak, a kruh se nám jako teď uzavřel. Tam, jak jsi mluvila, to si pamatuju, že já si totiž tady toho Kerryho hrozně
moc dobře pamatuju kvůli tomu, že ten Yosemitský park je strašně krásný. A mě tenkrát říkal teďka přítel, že tam byl v tom Yosemitu, že tam byl hrozně dlouho. A já říkám, kámo, počkej, jsi byl v Yosemitském parku, jako počkej, moment. On vůbec nevěděl, že tam staly nějaký vraždy, jako vůbec to nevěděl. A tak jsme se bavili, že až jenom pojem do Ameriky, tak jsme si našli normálně ten hotel, nebo respektive motel, takový ten klasický, klasický motel americký, tak ty můžeš spát přímo v tom pokoji, kde on tam totiž ty holky přepadl tenkrát už tam. A našli tam ručníky od krve, takže vy můžete přespat přímo v tom hotelovém pokoji, kde zabil, nebo napadl ty tři holky. No a teď právě, když nás posloucháte třeba na dovolený a potkáte údržbáře, což mi se stalo nedávno taky, a říkám si, když mají to maintenance na těch zádech, a tak ty jsi jasnej. Ty jsi podezřelej. Tak, já jsem tady potrápila ty žárovky už dostatečně. Kruh se nám uzavřel, víme o tom, a my si teď dáme, a čeká nás BDSM. Já nic víc nevím, ona mi řekla, mám příběh z BDSM a já, wow, ale víc nevím, takže. Máte se na co těšit. Prohoz, já jdu na Hnus Place. Jsme zpátky. Jo. Já jsem vám jenom chtěla, já na to zapomenu, abych hrozně ráda řekla, že vám ten tip dám až na konci, ale řeknu ho teď. Já jsem byla v kině. A velká událost, máme ti pogratulovat. Gratulace přijímám. Jako takhle, byla jsem na hororu a mně přijde, že v kinech nejsou tak často horory. Jako tam, pravda. Když se objeví nějaký horor, já jsem už na cestě. Jmenuje se to Černý telefon, byla jsem na tom s kamarádem, ten byl úplně vypruzený z toho filmu a já mu říkám, ty bláho, teď to byla jako pohoda, tam byla jako dobrá zápletka a je to tuším podle nějaké knižní předlohy. A mně se hrozně líbil, mohlo to být líp vystavěný, mohlo se to udělat podle mě jako líp, ale za mě se to líbilo. Jakože nečekejte od toho žádný zajetí démonů nebo bombový horor, ale jestli si chcete zajít do kina a bát se, tak běžte na Černý telefon, je to tam teďka čerstvě a je to fakt dobrý. A já teda, když už jsme u těch typů, tak já vám dám tip na American Horror, ale ne story, to je taková ta klasika, co má asi 11 sérií, ale American Horror Stories. Ano. Pane bože. Já jsem z toho byla hrozně zmatená, protože já si říkám American Horror Story. Stories. No a teda, takhle, ty první dva díly jsou údajně v návaznosti na nějakou tu první sérii American Horror Story. Jo, tam byl ten gumovej pán. Ano, gumovej pán, ale i když já jsem ji třeba neviděla, jak se jako můžete pustit, ale protože já jsem totiž paradoxně narazila na American Horror Story ve chvíli, kdy jela série s nějakým tím cirkusem. A jo. To na mě bylo jako too much. Ale bylo mi řečeno, že těch prvních pár sérií jako za to stojí, že pokud určitě. Jste neviděli, tak já teda se na ně chystám. A American Horror Stories je top všech topů. Jako vážně? Já jsem si to vůbec nepustila. Jo, puste si to. Ty první dva díly jsou jakože na sebe navazují a pak jsou každý zvlášť. A má to vždycky nějakou jako pointu. A dokonce, když jako si řeknete, tak to je super pointa, tak přijde ještě lepší pointa. Jakože opravdu to je dobře natočený. A je to takový to, když točíte seriál a obsadit tam lidi, kteří jsou podobní někomu slavnému, že v každém díle jako si vždycky říkáme, to bys někde viděla a zjistíte, že ne, ale že je jenom někomu podobnej, tak ušetříte za herce samozřejmě. A má to super pointy a je tam dokonce díl, který já jsem pak po něm měla normálně a to já už si myslím, že jsme docela odolný, měla jsem noční můry. A fakt je to super, super, super. My teď vypadáme, jinou jsme propagovali Disney Channel a zaplatil nás Disney Tohle Channel, je nebo Disney Tohle Plus. Je Netflix. Fakt? Tohle pozor, Netflix. Já až taky důležitý. To je Netflix. Počkejte, fakt na Netflixu, jo. Já si totiž myslím, že to je na Disney Plusu. A není to ještě na HBO třeba. Protože my jsme projížděli úplně tenkrát, když jsme měli nově to Disney Plus, tak jsme to projížděli. Ne, a já právě říkám American Horror Story, všechny díly a všechno jsme to projeli. To není Netflix. Ne, to určitě je Disney Plus. A pak jsem narazila, počkej, teď American Horror Story, Tak počkej, tak co doporučíme teď rychle, pojďme to zachránit, pojďme doporučit něco z Netflixu. Tak to jsme řešili, dívku z fotky jsme řešili na Netflixe a to se říkala ty, toho otce, jak vyšetřuje. Jo, ta dcera. No, no a to je smrt mé dcery, se to jmenuje. Ano, ano. Ano, tak to máte tip z Netflixu. Úvky, prošlo to. Tak. Okay. No a já teda tady budu mít dneska příběh o dívce jménem Brittany Kilgore. Nebudu vám říkat nic na začátek. Je to velice zajímavý a krutý příběh, jo?
Opět se nám tady ukáže BDSM. Já nevím, mě se to téma tak vyhledává, já nevím, co mi tím chce vesmír říct, asi nad tím přemýšlím. Bude nějaká historie z vyhledávače, víš, na internetu. Takže o životě Brittany se toho moc neví. Byla to normální, průměrná americká holka, která měla spoustu kamarádů, věnovala se sportu a podobným věcem a dostudovala teda střední školu a seznámila se s chlapcem jménem Corey. S tím začala randit a nakonec se dokonce i vzali. A ona se teda vdávala vesměs hodně mladá, protože v tu dobu bylo přelom 19-20 let, takže byla fakt mladinka. Všechno vypadalo, že bude dobrý, že ti dva budou šťastní, ale neměla to v manželství úplně jednoduchý, protože ten manžel byl u námořní pěchoty a často nebyl doma. Ale mají fotky, kde on má tu uniformu, takže asi chápu, proč se vdávala tak mladá. Nebyla teda často doma, dokonce se taky museli kvůli té jeho práci přestěhovat a ona musela žít daleko od své rodiny a od kamarádů, takže tam byla úplně sama. Což ji nejdřív nevadilo, protože toho manžela samozřejmě milovala, byla to taková ta čerstvá láska, teď jste noví novomanželé, takže všechno bylo super, takže se s tím nějak poprala. Ale v momentě teda, kdy její manžel musel do Afghánistánu, tak se to všechno změnilo, protože on skutečně odjel a ona tam zůstala úplně sama. A teď tak začala přemýšlet nad tím svým životem a došlo jí, že je teprve 22 let a má ještě dost času na takový dramata. S čímž myslím, jako, že jsou, jako budeme, jako, jsem tady nervózně, jenom jaká zmizla Lucie. Dobrý. S čímž myslím, jako, že budeme jako souhlasit, že asi bych nechtěla já řešit ve 22, že můj chlap někde bojuje v Afghánistánu a já jsem sama někde daleko od rodiny. Na to, taky bych si řekla, hele holka, na to máš ještě čas. No, to si řekla teda i Brittany. Jejich manželství teda skončilo, stejně rychle jako začalo. A Brittany teda požádala o rozvod a měla v plánu, že se přestěhuje zpátky z Kalifornie za svou rodinou do Pensylvánie. Ještě než se přestěhovala za tou rodinou, tak musela vyřešit ty rozvodové papíry, teď se to nějak jako táhlo, do toho samozřejmě měli nějaké společné bydlení, takže jak se to rozvrhne, ten majetek a podobně, tak se na nějaký čas přesunula do bytu. Byl to takový bytový komplex a šla tam proto, protože tam měla kamarádku. Ta kamarádka se jmenuje Elizabeth Hernandez a jí to vyhovovalo, protože tam holky mohly být spolu, jenže Elizabeth Jenže Elizabeth se sice stýkala s Brittany, ale ta nebyla samozřejmě jediná. Elizabeth se totiž zhruba rok zpátky seznámila s ženou jménem Dorothy. A byly teda celkem velký kamarádky, protože se několikrát do týdne navštěvovali, takže buď byly u té Dorothy, nebo byly u té Alice. No a počase sebou taky začala brát i tu Brittany, aby je seznámili. Jo? Teď teda prosím vás si představíme, kdo je to Dorothy Miranglino. Dorothy byla součástí jedné takové podivné partičky. Jejich součástí byly Luis Perez, tomu bylo v tu dobu 45 let, byl to seržant u námořnictva, já prostě nechápu, že se to jak propojuje, byl to seržant u námořnictva a Luis Perez měl v podstatě vztah s Dorothy. Té Dorothy bylo 40, ale oni měli otevřený vztah. Takže mohli mít každý partnerů, kolik chtějí. A do toho byli, oni fakt, to byl jejich jako lifestyle, to BDSM, že se o to zajímali. Vy od nás víte, že, pane bože, vůbec nic nesoudíme, ba naopak, kdyby na to člověk měl koule, šla bych do všeho, ale rozumíme si, nic tady nechci jako nějak zhazovat každému, co mu je dáno, přáno, tak dále pro pána krále. Takže, a oni dva teda jeli hodně v tom BDSM, a ten Louis byl v podstatě takový master. Ta Dorothy byla ta submisivní. A potom je tam ještě Jessica Lopez, které bylo v té době 25 let. A ta byla v podstatě otrok Dorothy a i otrok toho Louise. Měli to ale domluvený, jo. Celá tady ta banda měla teda společný to, že milovali to BDSM a měli teda rozdělený tady ty role. A ta Dorothy žila společně v domácnosti s Jessicou a Louisem, takže tam žili všichni pospolu a velice často to společně praktikovali, ať už všichni tři dohromady, nebo jenom jeden s jedním a podobně. A Jessica třeba musela na popud Dorothy nosit obojek pro psa celý dny a nemohla si ho sundat, ale prosím vás, nebylo to žádný týrání, oni se domluvili, oni na to měli i jako smlouvu. Prostě to bavilo. Tak oni na to měli i jako smlouvu, že ona jako podepsala, že si je toho vědomá a všechno to měli jako chráněný. A všechno to dělala, jako, že chtěla. Pokud jde o toho Louise, tak ten byl teda hlavní master.
A ten se teda snažil mít celý dům naprosto pod kontrolou, ale už to podle mě nemělo nic dělat s nějakým BDSM, ale spíš to byl magor, co potřeboval všechny kontrolovat a vlastnit. Byl taky známý tím, že třeba během sexu s bývalýma partnerkama, který neměli záblibu tady v tomhle, tak on se úplně nežiníroval a během toho sexu je prostě začal škrtit nebo dusit, aniž by se těch holek zeptal, jak tom třeba při sexu mají rádi. On si prostě neptal, prostě začal dusit. A on celkově někdy zacházel hodně za čáru, a pokud šlo třeba o jeho partnerky. A pokud se jim to nelíbilo, tak měli smůlu, protože Louis sjel prostě to svoje a bylo mu jedno, že ta partnerka trpí, on chtěl uspokojit hlavně sám sebe. Takže partner par excellence. Každopádně jejich domácnost měla teda striktní pravidla, které se museli dodržovat bez výjimek, aby to všechno fungovalo. Měli sepsané pravidla na papíře, ten papír byl připevněný na stěnu, aby na to každý mohl vidět. A tam byly třeba úkoly na ten den a dokonce nechyběl ani kontrolní seznam pro otroka. Otrok byla ta Jessica. Ona fakt musela, ale ona jako chtěla. Měla tam jako hrozně moc věcí, co musela za ten den udělat a oni si to očkrtávali. A víme třeba co? Jenom jako nějaký to jsem příklad, nenašla. Jakože nebylo to třeba, asi to nebylo jako umej nádobí, že jo? To si nemyslím, no. To bylo něco. A nebo třeba umej nádobí, ale nahá. Nebo něco takový, u toho. Jako... No, to spíš. No a všichni tři teda měli měli hodně zvrácenou fantazii, protože každýho z nich vzrušovala představa, že by někoho zavraždili. A nebo alespoň brutálně mučili. Tohle jsou ti tři. Teď už zpátky k té Brittany a k té L. Holky se teda se všema znaly a podle všeho ta Brittany nevěděla, že mají zálibu tady v tomhle, ale ta Elizabeth to věděla a dokonce se o to i začala jako zajímat ta Elizabeth, že jí to jako láká, že by to možná někdy jako zkusila, ale všichni jako spolu vycházeli. Věci se začaly ale trošičku měnit a všechno to začalo v momentě, kdy Dorothy začala žárlit. To je ta, co má ten otevřený vztah s Louisem, jo? Oni s tím Louisem byli teda jako domluvení, hele, jsme spolu, budeme spolu žít, ale když si budeš čtrechnout někde vedle, jsem s tím v pohodě, jdi. A stejně tak Louis s ní. Jako to málo která ženská, ale já si to taky myslím. To je jako když máte milence a řeknete si, je ženatej třeba. Jo. A nebudu si tě nárokovat. A uplyne nějaká doba a logicky v tom my ženský, jako máme nějaký emoce, že jo? Já si myslím, že ženská se hrozně, pak časem, ne všechny no. Samozřejmě, ale většina se pak zamiluje, že jo? Já bych se určitě zamilovala. No, já taky. No. A Dorothy se zamilovala. Ona to nezvládla a chtěla ho mít jenom pro sebe. Začala hrozně žárlit. A na tu Brittany samozřejmě. Měla totiž pocit, že ta Brittany byla hezká, brunetka, štíhlounka a teď jí bylo kolik té Brittany? 22, jí už bylo 40, takže tam samozřejmě hrál nějakou roli i ten věk, že jako záviděla, že je mladší. A ve své hlavě si vytvořila ta Dorothy, že ta Brittany flirtuje s tím Louisem, což jako nebyla pravda. A ta Dorothy začala postupem času nenávidět. Dávala jí třeba různý hanlivý přezdívky, pomlouvala jí, kde se dalo. A ty pomluvy teda jako byly veliký. To, hele, když o tobě nějaká čůza řekne, že jsi blbá nebo namyšlená, to je v pořádku, ale ona o ní rozhlašovala, že má pohlavní nemoci a různý herpesy a podobné věci, což jako bych nechtěla, aby se o mě říkalo. Takže tohle z toho všem okolo nakecávala. Na druhou stranu si ale oblíbila totálně tu Elizabeth, tu kamarádku té Brittany. A bylo to nejspíš z toho důvodu, že ona z té Elizabeth cítila, že by si ji mohla jako vytvarovat k obrazu svému. Že ona byla taková jako podvojná, nechala se jako zlanařit ke všemu, což se jí samozřejmě líbilo, když měla svého otroka Jessiku, ta holka na to byla. A dokonce se někdy i jako rozhodla tu Brit pomlouvat před tou Elizabeth, což teda ta Elizabeth v tomhle to musím říct, že se zachovala jako kamarádka, že ona maximálně jediný, co jako řekla, tak... Takže je někdy nudná ta Brittany, že jako s tím souhlasí, že s ní není úplně sranda, ale jakože to je hodná holka a hlavně uklidňovala tu Dorothy s tím, že hele, ona se teďka rozvedla, tady v tom bytě bude bydlet jenom dočasně, ona se za chvilku zbalí a odjede pryč do Pensylvánie za rodičema, takže se nemusíš jako ničeho bát. Což tu Dorothy teda jako uklidnilo, když si představila, že by ta Brittany vypadla, ale pár dní na to se to pokazilo. Pokazilo se to v momentě, když spolu Dorothy a Elizabeth trávili zase jeden z jejich dnů a Elizabeth se jí svěřila, že by ráda pro Brittany něco udělala. Že by chtěla udělat nějaký jako hezký gesto pro kamarádku, protože všechny ty věci okolo toho rozvodu a tak to pro ní bylo hrozně náročný, teď ona už to chtěla mít uzavřený, byla celá vystresovaná a podobně, tak ji chtěla přivést na jiný myšlenky. A napadlo jí, že by jí vzala na výletní loď,
která, prostě není to žádná velká, jako nějaký Titanic, je to prostě malinká lodička, co byla tady někde na Vltavě a tam probíhá jako večeře luxusní, hraje tam muzika a hrozně jako hezky, jede to v noci, takže úplně romantika. A právě jsem chtěla tu Britany vzít, aby před tím odjezdem za tou rodinou, aby zatím všem udělala jako tlustou čáru a začala na novo. Což Dorothy teda dostalo úplně do vrtule. Protože její milovaná Elizabeth, kterou si tak oblíbila, tak chce jako někam večer brát Britany, což jí strašně naštvalo. Ale nedala to na sobě vědět, jako řekla jí něco, ježiš, to je super, wow, no tak to si užijte. No taky, ježiš, to je super, ty čupko. Ne, nebo to bylo, já už to nebudu pokládat. Domyslete si každý svoji přesvědku, hanlivou. Teď se teda přesuneme do 13. dubna 2012, jo. Ten den už se Britany balila a pomáhala jí její kamarádka Jenny a balila si kufry, chystala se teda, že další den pojede konečně domů. Ona plánovala ten další den a kdyby nestíhala, tak jako pozítří, že teda pojede domů. No a během toho, co se balila, tak někdo okolo 16:00 odpoledne zaklepal na její byt. A byl tam Louis, jo? Což jí zarazilo, protože ona s tím Louisem nebyla žádná velká kamarádka a já mám dokonce pocit, že ona mu ani nedala svoji adresu, že nemohl vědět přesně číslo bytu. On možná tušil, že byli v tom komplexu a říkala, jako jak jsi mě sakra tady našel. A říká, OK, tak co jako potřebuješ. No a on za ní přišel s tím, že má dva lístky na plavbu lodí, o které mluvila ta Elizabeth. A začali vykládat, hele, poplaveme jenom my dva, večer, romantika, muzika, jídlo. A teď ta Britanie jako říká, no tak to asi jako ne, protože zaprvé tě neznám, viděli jsme se jednou a ona ho ani neměla ráda, že byl jako divný, že s ním nechtěla mít jako nic společného, byl taky jako hodně starší a navíc teda byl to kluk Dorothy, takže nechtěla nikomu lézt do zelí. Tak se vymluvila, že se musí stejně jako balit a poslala ho pryč. S tím, že asi do hodinky mu napsala zprávu, jestli by další den nemohl pomoct s těma kuframa a krabicema, že je toho jako fakt hodně, že by to nezvládla všechno odnosit s tou kamarádkou, jo. No a Lucy odepsal, že pokud s ní půjde na tu večeři, tak zařídí minimálně 3 chlapy, kteří to zítra odstěhují. Takový vyděrač. Takový sliskej vyděrač. Nakonec teda zavolala tomu Louisovi a říká mu jako něco v tom smyslu, že jo, tady. Já jsem Dylina. Doufám, že nás neposlouchá někdo. Já jsem Dylina. Jestli nás poslouchá pan Dylina, tak prosím vás, my se omlouváme, ale už jeďte do Pensylvánie všichni. Protože tady už by člověk nemohl říct nic. Nic. Tak. Ta Brit mu napsala tomu Louisovi, že to jako není rozumný a řekla mu jako pravdu, protože mu psala, že nemá dobrý pocit z toho, protože on má přece přítelkyni, chodí s tou Dorothy. No a on jí na to dopsal, že je úplně v klidu, že má jako otevřený vztah, že Dorothy o všem ví a dokonce jí poslal číslo na tu Dorothy, ať jí zavolá a zkusí si to jako sama, jestli je all right. Já myslela, že jí poslal fotku. Já už jsem si řekla, že jí poslal dick pic. Tak naštěstí ne, dobrý. Ale je to slizomet. Pořád je to slizomet. To by bylo zvaní na Véču. Dáme dneska Véču. Počkej, ale já bych jenom chtěla říct, že pokud posíláte tyto fotografie a nikdo vás o ně neprosí, prosím vás, ono na tom jako není nic moc hezkýho. Přestaňte to dělat. Jakože fotka a la Sharpay není prostě nic hezkýho. Jo, to prostě už jsme bohužel pár dostali nevyžádaných. A není, jako, když pošlete fotku prsou, je to hezká fotka, ale dick pic není hezká fotka. Není to hezký. Ne. Jako fakt ne. Přestaňte to dělat. Jo, přestaňte. Laskavě. Takhle, pokud jsou vyžádaný. Tak je posílejte jak večerníček, to je nám jedno. Ale neposílejte nevyžádaný. Prostě. My vás o to prosíme jménem všech žen. Jo, bych to mě dal do ústavy. No a on jí teda řekl, hele, tak teda Dorothy zavolej, ona ti to řekne sama. No a ona jí teda okolo 6:00 večer opravdu zavolala, hovor proběhl úplně v klidu, ona u toho hovoru byla ta její kamarádka, protože oni ještě pořád balili ty věci, a že ta Dorothy řekla, že na tu loď měla jít původně ona, ale protože je těhotná, ona čekala už s Louisem dítě, ale protože je těhotná, tak nemůže, a že by jí tam bylo jako špatně na té lodi a do toho ty lístky byly drahý, takže by propadly, protože stály hodně peněz, blablabla. Takže říká, OK, tak s tím asi Dorothy nemá problém, tak se domluvila s tím Louisem, že na tu loď půjde. Domluvili se, a teď pozor, že jí v 7:30 vyzvedne. A pak ji odveze zpátky domů, jo? Takže v 7:30 ji nabere, pojedou na tu loď a pak ji odveze zpátky. Ráno už tam budou být nastoupený 3 kluky, kteří přenesou krabice. Problém je v tom, že ta loď odplula z přístavu v 7. A on ji měl v 7:30 nabírat. Takže slizomet kecá. Takže slizomet je pěkně slizomet kecá.
Jestli je slizon, tak to je slizomet. Máme nové slovo slizomet. Slizomet Louis kecá. Slizomet pěkně kecá. Podle kamerových záznamů teda vyzvedl tu Britany v 1936 ještě jedno zpoždění. Tak já nevím. Tak to je výborný. Že ona pozvedla loď, která už je prostě v tahu, že jo? Kecá, ještě vyzvedne pozdě. 1936 a v 1940 jsou oba vidět, jak odjíždí z bytového komplexu v tom autě. A teď pozor, odjeli v 1940, odjeli z toho komplexu. V 1950 napsala té své kamarádce Jenny, Brittany, napsala zprávu, jenom pomoc, jenom help. Takže to se rychle vyvrbilo. Její kamarádka okamžitě volala, ale ona to nebrala, ten telefon samozřejmě. Pak jí najednou přišla další zpráva od Brittany, kde stálo, jej, užívám si to tady, super party. Mm-hmm, tak tomu tak budeme věřit. No, což je jako divný. Pak přišly jako další SMSky a ta kamarádka, ta Jenny, začala mít trošku pocit, že se děje něco špatného, protože takhle ona nepsala, nedávala to absolutně žádný smysl a nabyla toho dojmu, že to asi nebude psát Brittany. A tak jako volala, volala a Brittany to nebrala. Potom, co jí to jako típala, nebo to nevzala vůbec, tak jí přišla SMSka opět z čísla Brittany, že jí to nemůže vzít, protože tam je moc hlasitá hudba, jo. SMSku pak poslala teda ta holčina poslala i Elizabeth, jo. Elizabeth okamžitě volala Doroty, jako co se to sakra děje, kde jako jsou. A ta Doroty říká, já vůbec nevím, já jsem z Britany, vůbec nemluvila. Ta kamarádka Jenny, a teď pozor, jak ona byla podle mě, ta v Britany, jí se na tu loď fakt jako nechtělo a fakt to dělala podle mě jenom kvůli tomu stěhování, protože ona z toho Louise měla strašně špatný pocit. A než odcházela, tak říká, hele, tady tohle je číslo na Louise, prosím tě, ulož si ho, kdyby něco. Jsme u toho, holky, to je prostě, když máte tu intuici. Dejte na ni. To bych dala teset do kamene, poslouchej svoji intuici. Když vám to přijde nesmyslný, vždycky vám ta hlava podvědomě radí dobře. Jo, jo. Pod to bych se podepsala, to je přesně. Ta Jenny teda měla číslo na toho Louise a když mu teda zavolala, tak volala přímo jemu a ten to zvedl a řekl jí, že není z Brittany, že jako pár skončila a on jí odvezl do města, protože chtěla ještě pařit a tam potkala v klubu nějakého kluka, někam s ním odešla a neví, kde je. 14. dubna volala Elizabeth, teda Doroty, s tím, že ví, že mluvila s tou Brittany a chce vědět, co se sakra stalo. No a teď ta Doroty se nebyla schopná jako vymáčknout a jak byla jako v tom koktavém šoku, tak ten telefon dala tomu Louisovi a ten jí teda toho neřekl o moc víc, byl taky úplně celý pomatený a souhlasil teda s tím, že to půjdou nahlásit na policii, jako její zmizení. Tam teda ale Louis nemluvil o moc líp než do toho telefonu, protože se do toho příběhu začal zamotávat, nedokázal odpovědět ani na otázky policistů, ale jako na základní otázky, typu v kolik přesně jste dělali to a to, jak to tam probíhalo, kdo tam byl, nebyl schopnej. Do problému se teda začal Louis dostávat v momentě, kdy policie u něj v autě našla čerstvý bahno a my jsme ptali si z nějaký offroad. A on jako, že ne, nejsem offroad. A oni tak, proč máte jako autě, auto plný bahna a na kolech máte několika centimetrový, jako kdyby zbytky od bahna a on, já nevím, vůbec nevím, jak se tam dostalo. Nedokázala na to prostě odpovědět, bylo toho celkem dost. Policie mu to auto prohledala, našli tam paralyzér a obušek. Policie teda auto prohledávala dál kvůli důkazům, ono to bylo taky to prvotně jenom rychlý, že to jako ohledali. Našli tam tady ty základní věci a pak teda se do toho pustili, pořádně. Louise se teda nechali na stanici a jeli okamžitě do toho jejich domu. Tam nebyla ani Doroty, ani Jessica. V celém tom domě to vonělo. Jako když by tam někdo čerstvě uklidil, vystříkali byste to všema voňavkama, co doma máte. A dokonce tam jako bylo to fakt vysátý, uklizený, umytý země, všude bylo cítit savo a působilo to hrozně jako podezřele, že tam, i když tam ti lidi nikdy předtím nebyli, ti policisti, tak tam jste viděli na první pohled, že tam spousta věcí chybí. Jako kdyby, že třeba je úplně prázdný, jsou tři poličky a jinak všude je to plný. Jak kdyby si pobrali věci a zdrhli. Ty dvě teda se okamžitě staly podezřelými, protože zdrhly a začalo pátrání. Jo. 17. dubna, takže to bylo za chvilku, se našlo auto Doroty, našlo se u hotelu u letiště a teď policie šla teda prověřit do toho hotelu. Zjistili, že obě dvě, jak Jessica, tak Doroty, se tam ubytovali normálně pod svým jménem
a měli by být teda momentálně ve svým pokoji. Takže šli k tomu, já nechápu, co to za lidi. Oni došli k tomu hotelovému pokoji a teď teda zaklepali. Tak. A ona otevřela ta Jessica. A lezla jí jako kdyby jenom oči a nos. A ona koukala přes takový ten zámeček, co je v bytech, aby se ti tam nemohl ten zloděj jako dostat. A měla obojek. No počkej, neměla obojek. Ona začala jako na ty policajty, jakože hele, co chcete, to a oni prostě nás pustili nás jako dovnitř, jste jako prozřeli a ona, ne. A tak se tak jako bavili a najednou jste nedem Polda všiml toho, že v pozadí je jako krev, takže na nic jako nečekali, okamžitě tam vtrhli a zjistili, že ta krev je z Jessiky, protože když viděli najednou Jessiku stát celou, tak měla řeznou ránu v krku, jak kdyby se podřízla, ale nebylo to naštěstí jako hluboký, aby jako umřela. Takže ona tam stála s tím jako rozpáraným krkem a tam byl normálně nastrojený dopis, který měl nadpis to je pro vás, vy prasata. Což je policie, prosím vás, prasata, jsou ti policajti. A ona se dokonce snad ta, jako, že si jako měla mluvit, jako tak nemyslela, jako, že jsou to prasata. To. A v tom dopise, ten dopis měla psát teda podle všeho ta Jessica. Jo, byla tam jenom Jessica na tom hotelovém pokoji, upozorňuji. A psala tam, že se přiznává k vraždě Brittany, všechno tam do detailu popsala, jak jí přepadla, schodila ze schodu, pak tam proběhlo nějaký svazování, dala jí taky několik ran paralyzérem, polila jí bělidlem a její tělo pak vyhodila u jezera. To psala v tom dopise. Zabít se jí rozhodla proto, protože měla vztek a bylo to vygradování jedné určité situace, když ta Brittany, podle těch jejich slov, Brittany měla přijít jednou k ním jako do domu a dožadovala se sexu, jak to mám říct, abyste to pochopili, ona přišla a řekla Doroty, hele, já chci spát s Louisem a dožadovala se té Doroty o povolení, aby mohla vojet toho Louise, jo, což se prostě nás nikdy nestalo, jo. Ale tohle se tam jako psala, že to jako vygradovalo, psalo se tady taky o jedné velké lásce k Doroty, jak milovala to, že byla její otrok a celý to vlastně mělo vypadat jako sebevražda, proto je tam podříznutý krk, ale jako hrozně přijde jako tipný, že teď jako se teda podřezáváš a někdo... Sakra. Co tak, tak to zapíše, sakra. Teď mu to říct, co je, já se jí zabijím. Policie tomu samozřejmě ale nevěřila. Zjistilo se teda i podle kamerových záznamů, že na hotel přijela opravdu Doroty a Jessica, byly tam společně a je to i na těch kamerových záznamech a potvrdila to i pracovnice jako na recepci, že oni napsali ten dopis a společně ho šli okopírovat na tu recepci a udělali si 3 kopie. Nechápu, co s tím dělali, ale šli si ten dopis na rozloučenou teda okopírovat. Musel být strašně dobrý dopis, když si ho nakopírovali. Musel být tak dobrý dopis. Jsme tak řekli, sepsali holka. To se nám tak povedlo, pojďme to nakopírovat, ať to nikde nezapadne, rozumíš? No a další teda problém byl ten, oni nebyli úplně nejchytřejší, protože samozřejmě se dají vytresovat telefony, to už jsme tady měli, a 13. dubna večer až 14. dubna v noci byli všichni 3 spolu. Byli u sebe doma podle těch jako telefonů, včetně mobilního telefonu Brittany. Okolo 2. a 3. hodiny ráno vytrasovali telefon Brittany, Louise a Jessica, jak jedou směr město. Tam zůstal jenom telefon Brittany a domů se vracel už jenom Louis a Jessica. Jo? Takže podle mě oni spanikařili, že ten telefon mají u sebe a těm idiotům nedošlo, že když ho jako povezou v tom autě ho někam zahodit, takže ten signál se jako zachytí. Zjistilo se teda, že policie teda šla prohledat okolí jezera, podle toho dopisu, co ona psala, tak tam bylo přímo místo. Bohužel teda našli tělo Brittany. Příčina smrti bylo uškrcení, měla jako fakt doslova píšou zlomený krk, měla modřiny na rukách, na nohách, prostě všude, taky tam byly stopy, jako kdyby jí někdo ubližoval elektrickým proudem, měla na sobě řezné rány, na předlokti měla vyryté písmeno T, u kolena měla obrovskou hlubokou ránu, kterou měla způsobit motorová pila. A celá byla politá tím bělidlem. 17. dubna se teda zjistilo, že Doroty odletěla do Virginie za svojí rodinou, takže Doroty je ještě pořád na útěku. A jak víme, tak policie prohledávala pořádně auto Louise, tak tam našli, prosím vás, gumové rukavice od krve a krev patřila Brittany. A všude po autě byla DNA právě Brittany.
19. dubna našli v domě Doroty věci, které se daly spojit s vraždou Brittany, ale jako nenešla se žádná krev nebo nějaký DNA. Byly tam ty smlouvy na to BDSM a byla tam taky BDSM místnost, která ale sloužila k více účelům. Ta BDSM místnost měla dva účely. Jedno nějaký techtle mechtle a tím, že Doroty byla těhotná, tak potřebovala nějaký dětský pokojíček, že jo? Ona to udělala z té BDSM místnosti. A to je hezký. Jako promiň. Tak minimálně nějaká hopačka tam byla určitě. Robert, ten nezlob se na mě, ale... No, tak minimálně nějaká hopačka už tam byla. Na to zavěsíš takovej ten hrací ten. Jo. Háky nějaký já tam byly určitě. No mně to nepřijde úplně výchovný, kde se tam týráte s manželem, tam pak dávat spát dítě, bohu jo, čeho ta hopačka bude. Ale to je jedno. A u ní v autě, u té Doroty, našli lano a kuchyňský nůž. Našla se taky účtenka, která byla z 14. dubna, kde bylo potvrzeno, že kupovala gumový rukavice, papírové útěrky a bělidlo. Jo? Našli se taky ty jejich papíry, kde se vypisovaly jejich sexuální fantazie. Tam se vypisovaly o tom, jak by uspokojilo někoho zabít a jak by chtěli někoho mučit a podobné věci. Dorota teda byla nakonec zatčena v květnu 2012. Doznali se, Britany teda umučili v rámci BDSM, dokud nezemřela, to mučení muselo být fakt jako brutální a můžeme si to představit už jenom z toho, jaký zranění měla. Nakonec byli všichni tři obviněni z vraždy prvního stupně, spiknutí, únos a mučení. A Luis Perez, Doroty Mangino, Jessica Lopez byli usvědčeni z vraždy prvního stupně a odsouzeni na doživotí. Tady ti tři neměli s BDSM nic společného, tohle byli prostě blázni. A Luis byl slizomet ještě. Slizomet Luis. Myslíš, že okolo projížděl slizomet teď. Slizomet. Takže budu to tady opakovat zase znova. Svazujme se, milujme se, ale nemordujme se. Jo. Ano, nemordujme se, když už jsme u toho. A kluci, když budete chtít škrtit holku, ježiš, je to super, ale zeptejte se, ne každá holka to má ráda. No tak hlavně včas skončete, když jako, jo. Má to nějaký parametry, který byste měli dodržet, ale já jsem chtěla jenom ještě říct jednu důležitou věc. Když už jsme tady u tady těch různých praktik a věcí, měli jsme tady znásilnění démonem, že není to tak dávno. A tak vám jenom chceme říct, že v nejbližších dnech spouštíme limitovanou edici merče s démonem. Takže kdo chce nosit na tričku Bojel mě démon, já si myslím, znáte to. Na nedělní oběd k babi úplně ideální. Hele, neby šla před do kostela a pak na nedělní oběd k babi. Já bych možná doma vyhlásila soutěž, kdo bude mít jako ano, nejvíc na nejbizarnějším místě, ano. S tím trikem. Takhle já bych šla na představení k tchýni. Víš, jakože když jdete na první jako představení rodičům svýho kluka, tak bych si vzala tričko, že vás Bojel démon. Pak už nemůžete udělat nikdy nic horšího. No to si děláš srandu, moje mama to fakt bude nosit a ona je schopná v tom i na třídní schůzky. Mamo. V pořádku ani, aspoň budeš mít respekt a Edík bude král celý třídy, protože co si budu myslet, že je Edík démonovo dítě. Aby se to teda taťky moc nedotklo, jo? Ale když se začnou před Edíkem křižovat, už to smrdí, dobře. To smrdí. Dobře. To. Tak jo, takže prosím vás, démonský trička budou. My budeme rádi za každý odběr a like, vy se na mějte krásně, vám se vezme prášek a zůstaňte na svobodě. Bylo to s váma super. A naživu. Takhle, jako super, nejvíc super, jsou vždycky ty vaše reakce během toho videa, který my vnímáme. A dneska jste byli obzvlášť aktivní. Dneska to bylo obzvlášť vypečené, bylo to perfektní. Mějte se krásně. Pa, pa.